Úspěšná kariéra v Česku ho vystřelila k angažmá v cizině. 4 roky strávil Jan Rejnoch v Turecku, zahrál si evropské poháry a v kvalifikačním cyklu na Euro 2012 byl pevnou součástí národního týmu. Na samotný turnaj se však nepodíval, mrzelo mě to hodně, kvalifikaci jsem odjel celou, vzpomíná dnes už 36-letý obránce. V pořadu Česká ulička na DIGI TV se rozpovídal i o tom, jak probíhal jeho návrat domů. Předčasně totiž skončil jak v Liberci, tak i později v Olomouci, první ligu si zahrál naposledy před 2 lety, momentálně si Rejnoch ujasňuje, kam povedou jeho další kroky. Určitě nejsem zajištěný do konce života. Něco jsem si vydělal, abych mohl investovat, a teď se mi to vrací, nemusím tak hned nastoupit někam do práce, mám čas zjistit, co chci do budoucna dělat. Dodnes mi třeba dluží v Ankaře peníze. Mám tam splátkový kalendář a doteď mi posílají peníze, prozradil. Když mužstvo trenéra Michala Bílka bojovalo o účast na evropském šampionátu v Polsku a Ukrajině, patřil Jan Rejnoch do okruhu hráčů, na které se sázelo. Šanci tehdy dostal například v památném utkání ve Skotsku 2-2, kde však jednou ze svých chyb daroval domácím gól. Češi i přesto na Euro postoupili, avšak Rejnoch zůstal doma, dodnes si vzpomínám na zápas ve Skotsku, kde mi míč projel pod nohou, udělal jsem jedinou chybu v utkání a my s ní dostali gól. Nicméně jsme ten duel zvládli a postoupili, nominace jsem se ale nedočkal, přestože jsem kvalifikaci odjel celou, mrzí Rejnocha, zklamání však zažil i po návratu z ciziny do České ligy. Nejdříve působil od zimy 2014 v Liberci, kde však v létě nastoupil trenér Samuel Slovák a mezi ním a Rejnochem to nefungovalo. Těšil jsem se na další sezónu pod novým trenérem, ale asi jsme si nesedli, dodnes neznám okolnosti, proč jsem musel odejít. Možná bych s odstupem času udělal některé věci jinak, ale s novým trenérem to nebylo ideální. Vygradovalo to tak, že jsem zvolil odchod do Olomouce, která hrála druhou ligu, popisuje Rejnoch, Olomouc mu nejdřív sedla. S týmem oslavil postup do první ligy, ale pak se opět něco pokazilo. V první lize už to nebylo ono, nelíbilo se mi, že někteří hráči si mysleli, že jsou mistři světa a už vše půjde samo. Spoustě lidem to vadí, když jim někdo řekne, že nemaká. A kluci si to říct nedali, vrací se Rejnoch k problému v kabině Sigmy. Ta po návratu do nejvyšší české soutěže opět sestoupila, ale to už byl Rejnoch přeřazen do B týmu, kde se setkal s hráči, kteří momentálně patří pod trenérem Jílkem k oporám současného kádru. Jedná se například o Jiřího Texla či Lukáše Kalvácha, a kabina podle Rejnocha šlapala, i proto, že od tehdejšího trenéra měl volnost a mohl usměrňovat mladý kádr, Rejnoch v České uličce, o problémech v Turecku i Románku s Kopřivovou.